Přátelé mi milí, krásnou sobotu, tak poslouchejte, mám pro vás informaci. Pokud jste tady někdo od Nového Města nad Metují nebo z Náchoda, přijeďte večer do Šonova. Šonov provodov, zcela určitě znáte tuhletu vesničku. A pokud budete v Šonově, odbočte ze Šonova na Václavice. Já tam totiž dneska večer pálím čarodejnice. Dneska sobota, 30. dubna. Jsem tady na čarodejnicích, takže kdo mě chce vidět, má možnost. Těším se na vás. Čau, Jarka Broky.